by se dalo pokračovat dál. Většinou chvilková nepozornost nebo špatný odhad situace v mži... Jen noční můha. ...na kterou často doplatí právě osádky aut. Jedna nehoda... Mám pocit, že děláme něco špatně, že jdeme proti dobru. Jestli máme splnit tento úkol, budu vás muset vyučit. Můžeš na chvíli? To se mi líbí. Dobro, vemte si uniformy, rozdáme si zbroj. Gentlemani, víte, že nás čeká velká mise. Tady inženýr vám řekne, jak provedeme tuto misi. Takže, zítra vyrazíme směrem na jih. Vtrhneme do lokace Tulford, tam vezmeme kufřík, ve kterém jsou věci ke zničení bomby. Poté se zakempíme v jejich skladní lokaci. Tam se připravíme. Pak přespíme v lese, který je jeden kilák od nerdové základny. A pak tam vtrhneme. No a vše zneškodníme. Mám otázku. V kolik vyrazíme? Kolem té 8 ráno. Tak si představ, že se na nás chystá spát se svým týmem. Dokonce vyrazí už zítra kolem 8. Tak vás fajn, mějte jako zase.